Tak vlastně, když je na to čas, tak si občas pustím nějaký ten seriál nebo film. A když je vlastně takhle v té karanténě, když je člověk zavřený na pokoji, tak tam toho není moc co dělat, tak si vždycky něco pustím a momentálně jsem naposledy koukal na Formule 1 Drive to Survive a docela mě to bavilo a myslím si, že i hodně lidí se asi o tom baví poslední dobou, takže to bylo super. No, tak já jsem zkoušel co nejvíc spát, no, 4, ale když to nešlo, tak jsem si pustil, jak říkám, dokoukal jsem ty formule 1, pak jsem samozřejmě tohle už jsem viděl předtím, viděl jsem Kingdom, se to jmenuje. Je to o MMA, hodně lidí si to může plíst z Last Kingdom na Netflixu, ale tohle něco jiného. Většinou ty seriály nebo filmy koukám na to na Netflixu a pak ještě jsem samozřejmě dokončil Last Dance, Michael Jordan, tak to asi viděli skoro všichni, tak to bylo taky super. Takhle, tak si myslím, že asi nejvíc se mi líbil to Drive to Survive, no to bylo jako takhle, já jsem na Formule nikdy moc nekoukal, ale tohle to bylo jako hodně zajímavý, no hlavně se podívat i do zákulisí, jak to funguje, a ten Netflix, oni tam pustili skoro všude i co k tomu řekli ty řidiči Formule 1, tak to bylo takový celkem zajímavý, no. Ten rán, jak měli vítěznou sérii dřív, tak je to hodně zajímavý a takhle je možno se i podívat, co bylo součástí toho a jak tam byly ty a jak prostě bylo vidět, že jsou dole, nahoře, jak se z toho dostávali, jaký měli dřív problémy a jak s nimi naložili, tak to bylo takový celkem zajímavý. No jasně, tak tam bylo spíš, tam jde o to, takový jako bývalý zápasník MMA si otevřel posilovnu a je to natočeno v Kalifornii, takže je to celkem takový pozitivní seriál, ale zároveň je tam vidět, co tam i úryvky ze života, prostě člověk se v životě může potýkat s nějakýma problémama a takhle to občas chodí a tam to docela dobře rozebrali a nevím, to jsem viděl dokonce i dvakrát, to mě hodně zajímalo, hodně mě to bavilo. No.